Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Pavel Svoboda, jsem náměstkem hejtmana Libereckého kraje a byl jsem pověřen řízením rezortu sociálních věcí. Rád bych v tuhle chvíli zhodnotil uplynulý rok a podíval se trošku do toho roku 2018, který nás čeká. Rezort sociálních věcí toho udělal opravdu hodně. Za takový největší úspěch považuji fakt, že se nám podařilo navýšit mzdy sociálních pracovníků v souladu s příslušným nařízením vlády. Sociální pracovníci, pečovatelky, osobní asistentky dělají velice namáhavou, a to jak fyzicky, tak psychicky práci, a to jejich mzdové ohodnocení nebylo nic moc. V průměru dostávali kolem 20 000 hrubého. Díky navýšení jejich platů si polepšili takřka o čtvrtinu, a já jsem velice rád, že i tímto způsobem můžeme zvýšit jejich společenskou prestiž. Zavedli jsme novou celokrajskou anketu ocenění Krajská pečovatelka roku. V této anketě, v tomto oceňování bychom rádi pokračovali i v roce následujícím. Takovou druhou oblastí, ve které sociální odbor napnul všechny svoje síly, je problematika náhradního rodičovství. Společně s dalšími organizacemi v Libereckém kraji jsme uspořádali týden náhradního rodičovství. Jehož cílem je hlavně informovat veřejnost o tom, co to znamená být pěstounem, co to ta profese obnáší, no a samozřejmě nalákat případné uchazeče, zájemce, aby se tomuto povolání i v budoucnu věnovali. Bohužel v tuto chvíli žije v našich zařízeních několik stovek dětí, které nemají to štěstí a nemohou žít se svou biologickou rodinou. A sami dobře víte, že pro zdraví, jak psychický, tak fyzický vývoj každého dítěte je rodina tím nejlepším odrazovým můstkem. I tento projekt proto bude pokračovat v roce 2018. Sociální odbor je tu obecně od toho, aby pomáhal těm, kteří už sami o sebe pečovat nemohou, ať jsou to seniorři zdravotně postižení a nebo jiné sociálně znevýhodněné skupiny. V tuto chvíli v Libereckém kraji žije asi 440 tisíc lidí, z toho více než 100 tisíc je starobních důchodců. Populace bude stárnout a my víme, že kapacity v zařízeních, která máme pro seniory, nebudou v budoucnu již stačit. Proto v dnešní době, kdy se ekonomice daří a i krajský rozpočet má dost peněz, se snažíme vytypovat místa, kde bychom mohli nějaké to zařízení pro budoucí seniory postavit. Nevyhýbáme se ale ani tomu, abychom zlepšovali stav současných zařízení. Velkou rekonstrukcí projde například domov pro seniory ve Vratislavicích, opravovat budeme ale i ve Sloupu v Čechách, v Českém Dubu, přistavovat na Františkoje ve Velkých Hamrech a na Nový výtah se mohou těšit v Jabloneckých Pasekách. Sociální odbor, ta jeho prvotní funkce, je zajištění sociálních služeb na území Libereckého kraje. My si klademe za cíl hlavně udržet tu síť 220 služeb, které jsou u nás poskytovány, zlepšovat je a dále je rozvíjet. Proto jsem velmi hrdý na kolegyně ze sociálního odboru, že se jim podařilo díky jejich práci a perfektně vyplněné žádosti získat do krajského rozpočtu o 140 milionů více než loni. Budeme tak na sociální služby rozdělovat v letošním roce 593 milionů. Všechny tyhle zajímavé údaje a další podrobnosti si pak můžete přečíst v klidu v brožuře Libereckého kraje, která je ke stažení také na webových stránkách Libereckého kraje. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost.